Dobrý den, jmenuji se Markéta Adámková, pocházím z Brna a pracuji jako lékařka na interním oddělení. Miluji maliny, Londýn a svoji rodinu. Nesnáším faleš a přetvářku. Přestože ráda a dobře plánuji, někdy život ovlivňují náhody. Jako třeba to, že jednou v životě se mi ztratil kufr a našla jsem toho nejlepšího chlapa na světě. A proč právě já? Uděláte mi tím radost, že i holka z masa a kostí může v téhle soutěži uspět. Děkuji. Lidi by si měli pomáhat, svět by byl hned hezčí.